Krásný den z Jamolic. Co tady děláme? Chci vám tady ukázat pozemek, tenhle velký pozemek, který je tady k prodeji. Ale ať vidíte, jak je velký, tak pojďme se na to podívat ze shora. Jak už jsem říkala, pozemek je obrovský. Výměra pozemku je 3823 metrů čtverečních a skládá se dohromady ze tří parcel. Dle územního plánu je možné stavět i na druhé ze tří parcel. Pozemek nabízí unikátní příležitost k bydlení v klidné a idylické vesnici s rychlým přístupem do větších měst a v blízkosti turisticky atraktivních lokalit. Přestože dům na pozemku není obyvatelný, síťové připojení je zachováno, což z ní činí ideální pro novou výstavbu či renovaci. Je na okraji vesnice. Jamolice jsou 10 km od Ivančic a Krumlova, asi 35 km od Brna a od Znojma. Zároveň je obec Jamolice situován v těsné blízkosti zříceniny hradu Tempoštín, která představuje historicky a turisticky zajímavou lokalitu. A údolí řeky Jihlavy je prostě úžasné. Takže stačí zavolat a ráda vás po pozemku provedu, popřípadě doplním informace, které chcete o pozemku vidět. Mějte hezký den.